Nazdar lidi, dneska tu máme silvestrovský speciál, je tu se mnou Prapatrik. Ahoj. No a doufám, že se vám video bude líbit, tak jdeme na to. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a doufám, že tahleta situace s tím pitomým prostě virem bude už dávno pranávno v tahu a že rok 21 bude snad lepší, než byl rok 20, takže... No, takže tak, no. Takže, nazdar. Čau.